je K. člověk dobývá Himálaj. Část první. Kapitola první. Nejvyšší hory světa. Mezi Tibetem a Indií. Jednou z kolebek lidstva je údolí řeky Gangi. Po tisíciletí člověk o tamtud viděl daleko za pásem divoké džungle, nad zalesněnými vrchy a hřbety nižších pásem hřebeny obrovských hor, třpitících se v slunci bílými zubatými štíty, hor uzavírajících severní obzor od jednoho kraje ke kraji druhému. Toto nebetičné, nedosažitelné a blíže neznámé dílo přírody bylo nazváno v tehdy užívaném sanskrtském jazyce Himalaj. Název se skládá ze dvou slov. Himam, což znamená sníh, a Alajach, což znamená útočiště. Tyto hory se tedy nazývají útočiště sněhu. Je to jistě velmi výstížné a přirozené, protože z horských indických nížin bylo vidět jejich vrcholky věčně pokryté sněhem. Závoj minulosti haly pradávné dějiny blížšího styku člověka s Himálajem. Na himalajských předhořích objevili archeologové pozůstatky pradávných kultur, dokazující, že se lidé záhy objevili až na úpatí hor. Když však došlo k jejich styku s kmeny přišlymi z údolí, kmeny stojícími na vyšším stupni vývoje, to nevíme. Obchodní stezky, vedoucí přes himalajské průzmyky, navštěvali lidé po celé věky. Staré čínské kroniky zaznamenávají cesty z Tibetu do Indie přes Řeveny, Karakorumu a Himaláje již ve čtvrtém, šestém a sedmém století. Evropští cestovatelé dosáhli úpatí Himáláje až ve středověku. Marco Polo ve 12. století. Přístup z doliny Gangi nebyl rozhodně snadný. Přestože cesty ukazovaly všechny levé přítoky této svaté řeky, jejíž vody se valí z Himáláje. Nejprve bylo nutno se prodrat několik desítek kilometrů širokým pásmem divoké džungle, domovem vražedné malárie a nebezpečných šelem. Dnes již džungle téměř všude ustoupila obdělávaným polím, ale jsou ještě oblasti, kde existuje dodnes. V jižním Nepálu pokrývá široké prostory kraje Teraj. Slavné jsou lovy nepálského dvora, jimiž padají za oběť desítky nosorožců a tygrů. Na cestovatele který se prodral houštinami džungle, čekal přechod přes dva horské hřebeny. Mohutný horský systém Himálaje totiž není jednolitý. Naopak, skládá se z řady různě dlouhých a vysokých pásem a ta se opět člení na řetězy a skupiny. Postupujeme-li od indické nížiny k severu, setkáváme se nejprve s pásmem Šiválakem. Přestože se táhne podle téměř celého himálajského systému a je 10 až 40 kilometrů široký, nedosahuje ani výšky 2000 metrů a má mírné svahy. Dalším pásmem je Malý Himálaj. Je přes 60 kilometrů široký a jednotlivé řetězy se rozbíhají nepravidelně různými směry. Výška hor se pohybuje od 18 metrů do 2400 metrů ale k západu stoupá a přesahuje do konce hranici 4500 metrů. Také tyto hory mají mírný spád, jsou dosti silně zalesněny a podobně jako šivalák hustě osíleny. Až dále na sever se táhne pásmo Vysokého Himálaje. Toto kolosální pohoří nebetyčných, věčně sněhem a ledem pokrytých štítů, Tvoří mohutný oblouk dlouhý 2500 km a je od západu uzavřeno údolím řeky Indus a od východu údolím Brahmaputry. Obě tyto řeky, jejichž prameny leží na sever od Himaláje, obtékají protilehlé konce pásma a valí se k indickým nížiám a k oceánu. Vysoký Himálaj se táhne ve své východní části přibližně podle 29. stupně severní šířky a k západu postupně zahýbá až k 35. stupni. V důsledku toho tvoří celé pásmo oblouk mírně zahnutý k jihu. Na sever od Vysokého Himálaje sleduje jeho západní oblast druhotné pásmo Zangskar. Od hlavního pásma se odděluje v severozápadním Nepálu. Vystupuje neobyčejně výrazně na území Garha, Garhaválu, za to dále na západ v povodí řeky Indus ztrácí svou jednolitost. Uvedené části Himalajského systému jsou přesně odděleny a všeobecně známy, což se nedá říci o hřebenech položených severněji již na tibetském území. Máme tu na mysli horstvo Ladak, táhnoucí se pod horního, horního toku Indu, který jim třikrát proráží a hřebeny Kajlásu, pojmenované podle nejvyšší hory Kailás, tam měří 6714 metrů, v krajině velkého jezera Manasarováru jsou velmi málo proskoumány a jejich nepřetržitý průběh podél celého Himálaje je vlastně hypotetický. Četná horská pásma prostupují tibetskou náhorní plošinou jako Agil, Transhimalaj, Aling Gangri, Nvečhen, Thangla, Thangla, Kokošili a konečně Kuenlun a tvoří tibetský horský systém odlišný od himálajského a přesahující rámec naší práce. Výjimku děláme u Karakorumu. Toto mohutné pásmo leží na sever od západní části Himaláje a tvoří součást tibetského systému. Do svého vyprávění je vkládáme proto, že jsou to jediné hory na světě, které se mohou měřit s vysokým Himálajem. Pro je jsou stělesněním velikosti a mohutnosti horské přírody. Pouze v těchto dvou pásmech se vyskytují výšky přes 8000 metrů. Deset jich je v Himaláji a čtyři v Karakorumu. Horstvo jež stále roste. Himaláj je pohoří velmi mladé. Jeho stáří dosahuje zhruba 30 milionů let což je v geologickém měřítku doba velmi krátká. Je ještě stále ve fáz, fázi vrásnění, to znamená, že horotvorné procesy v něm převažují nad obrušováním, erozí, snižováním vodou a větrem. Máme proto mnoho důkazů. Četné himálajské průsmyky, jimiž vedly již v historických dobách vyhledávané karavaní stezky z jižní strany pásma na severní, jsou dnes srázné a pokryté ledem, schůdné na nejvýše pro horolesce, avšak rozhodně nevhodné pro nosiče a zvířata. Tento jev nemůžeme přičíst postupu zalednění, neboť ledovce v Himálaji, podobně jako ve všech horách světa v naší epoše, přechodně ale zetelně ustupují a zanikají. Poznámka moje, tato kniha byla sepsána v roce 1961. Už tehdy se psalo o ustupování a zanikání ledovců. Pokračují v Druhým důkazem trvání horotvorného procesu je prohymálá i charakteristická. Příkrost dolního pásma skal na ledovci do výšky asi 1500 metrů. Protože se přednedávnem zvedlo, nemělo ještě čas podlehnout erozi, takže v Himáláji nejsou ku příkladu firmové kotle, jako charakteristické, tak charakteristické pro Alpy, sahající pod samé hřebeny a tvořící zásobárny sněhu. Himálajské ledovce jsou zásobovány lavinami, valící se z méně srázných sněhových a ledovcových polí, položených nad dolním pásmem neschůdných stěn. Za další důkaz se považuje fakt, že Vysoký Himálaj není hlavním rozvodím nejbrž, že všechny největší řeky pramení na severní straně pásma, kterým si prorážejí cestu mohotnými, hluboko vřezanými a neschůdnými kaniony. Úkaz tak všeobecný nelze vysvětlit ani zpětnou erozí, ani proražením vodních koryt v kolosálním horském balu. Zbývá jen jediná přijatelná doměnka, že řeky jsou starší než hory a že si korita, jimiž ženou své vody z tibetské náhorní plošiny knížinám, dovedly udržet postupným vymíláním řečišť, která se prohlubovala zároveň s pozvolným růstem horstva. Přesvědčivým důkazem je skutečnost, že stopy zalednění, které by bylo možno uvést v souvislost s dobou ledovou, jsou Himálají nápadně slabé. A co víc, Nejnižší hranici zalednění musíme přičíst pravděpodobně nikoli v ledové době, ale pozdějšímu sestupu jednotlivých ledovců. V nedalekém pamíru, 300 km vzdáleného vzdušnou čarou, je tomu totiž právě naopak. A morény z ledové doby leží až 100 km před dnešními čely ledovců, a tak stav zjištění v Himaláji nemůžeme vysvětlit jinak než tím, že tyto hory byly v oné době nesrovnatelně nižší a proto i slaběji zaledněny. Máme dokonce podklady, které nám umožňují určit průměrné tempo růstu Himaláje. V Kašmíru, v takzvané Karebově vrstvě čtvrtohor, byly objeveny vrstvy paleolitické kultury na svazích poměrně srázných se sklonem téměř 40 stupňů. Leží asi 1500 metrů nad blízkými údolími kde byly nalezeny pozůstatky téže kulturní vrstvy. Nelze si představit, že by pravěcí lidé zakládali své osady na tak srázných svazích a tak vysoko nad vodou. Předpokládá se, že tyto vrstvy byly pozdějšími horotvornými procesy vyzvednuty na nad původní úroveň. Tyto nálezy pocházejí z poslední doby ledové a jejich stáří můžeme odhadnout na 20 tisíc let snadno lze vypočítat, že málaj, který se za tu dobu pozvedl o 1500 metrů, vyroste průměrně o 7,5 metrů ročně. Musíme však zúraznit, že růst hor není procesem plynulým a všude rovnoměrným, nýbrž, že se v jistých údobích a krajích pokračuje skoky Přičemž se průběh vrásnění prozrazuje zemětřesením, které v oblasti Himaláje patří k úkazům neobyčejně častým. Vysoký Himaláje je utvořen převážně z krystalických hornin, hlavně ze žuly a ruly. Toto jádro od severu překryla tzv. tibetská plotna, složená z hornin sedimentárních. V důsledku toho jsou četné partie hor, a mezi nimi i nejvyšší hora světa Mount Everest, zvořeny z usazenin ležících na krystalickém jádru. Vynikající znalec himalajské geologie G.O. Dierenfurt tvrdí, že genezi těchto hor charakterizují dva hlavní procesy – přesun od severu k jihu a nedávné zvrásnění. Himalajská krajina Himalajská údolí na jižní straně hor jsou zpravidla velmi hluboko zaříznuta ku příkladu řeka Tista v Sikimu, se zařezává až do 200 metrů nadmorské výšky a tak úbočí leží podle své výšky v různých klimatických pásmech. Různá poloha, různá vegetace a do jisté míry odvěká lidská práce podmiňují tvářnost krajiny v těchto horách. Cestou horám setkává se horolezec v nejnižších údolích s vegetaci tropickou. Husté porosty tropického typu omezují rozhled na těsný okruh nejbližších několika metrů. Vrcholky hor jsou neviditelné. Nelze odbočit z úzké stezky, protože i hned za ní začíná neproniknutelná spleť keřů, rostlin a lián. V údolích zřídka navštěvovaných mizí prošlapané stezky a je nutno proklestit je nožem nebo sekerou. Vzduch je těžký, žhavý, dusný, a přitom neobyčejně prosiceny vlhkostí. Spousta much, moskytů a klíšťat činí život téměř nesnesitelným. Naštěstí karavena brzy míjí tyto nízko položené oblasti a dosahuje prvých horských řebenů. Po nichž se většinou vinou stezky směřující k velehorám. Mnohokrát se sestupují stezky na dno kotliny, aby opět brzy příkře stoupaly na protilehlé svahy. Zmínili jsme se, že všechny hlavní řeky pramení na severní straně pásma Vysokého Himaláje a prorážejí jím k indickým nížinám. A právě proto nemohou údolí řek tvořit pohodlné dopravní spoje. Jsou to totiž kaniony, vřezané na 100 metrů hluboko do srázných, či dokonce svislých skálních stěn. Na jejich dně bouří a pění se v nesčetných vodopádech dravé řeky, nesoucí kalné vody ledovců. Za monzunových dešťů se rozvodňují obrovskou masou vod a jsou pak nepřekročitelné. V zimě a z jara jsou vody menší. Cesty tedy běží vysoko nad jejich řečišti, a pouze z dola dolehá k sluchu cestovatele dutý řev vod. Někdy přeskakuje cesta na druhý břeh, obyčejně po vratkých a nepevných dřevěných lávkách, které povodně skoro pravidelně strhnou. Jedině v Nepálu se užívá vysutých řetězových mostů, zhotovených domácím obyvatelstvem. Vznášejí se vysoko nad hladinou řek, prohýbají se pod váhou člověka, rozhoupají se i slabým nárazem větru a navíc jsou špatně udržovány. A tak přechod po nich obohatí člověka o silné zážitky. I v těchto výškách vstupujeme do oblasti mírného pásma, kde z krajiny spolu vytvářela lidská práce. Ve výškách od 1500 do 3500 metrů jsou himalajská předhoří hustě osídlena. Je to pravlast dubových a jehlišnatých lesů, které však byly z největší části vymíceny. Pouze u klášterů nebo na slázných svazích zachovaly se ještě rezervace nádherných jedlí cipřišů dosahujících výšky 20 až 40 metrů a konečně nejnádhernějších himalajských stromů, stromů cedrů, vystřelujících k nebi 60-metrovými až 80-metrovými kmeny. Lesy většinou již dávno, dávno vytlačila obdělávaná pole. Na rozlehlých svazích, kam jen oko dohlédne, vidíme tarasovité stupně zbudované těžkou, věky trvající prací, podepřené kamennými zítkami. Na těchto úzkých políčkách Vrstevnicově sledujících modelaci svahu pěstují horalé svůj ubohý ječmen kampu, což je odrůda trpasličí kukuřice a brambory. V některých krajích sahá obdělávaná půda i nad 4000 metrů. Z bezlesých svahů předhoří se nám otvírají první pohledy na skalnatý a ledový svět vysokých hor. Kdykoliv vyběhne stezka na hřebeny, otvírá se z každého průsmiku výhlídka na vzdálené hřebeny Himaláj. Můžeme se obdivovat směrým tvarům štítů a neschudným ledovým stržím, měnícím se modří, zelení nebo rudě planoucím v západu slunce. Pokud výše nad dolní hranici lesů, ale ještě v jejich pásmu, začíná oblast rostlin pro krajinu nejcharakterističtějších rododendron. Jsou nejrozmanitější od malých keřů až k velkým stromovitým formám dorůstajícím 10 až 15 metrů. Rostou doslovně všude, jednotlivně, v drobných skupinkách anebo v malých hájcích a konečně pokrývají celý srázný svah jako les. Šťastný cestovatel, který je zastane v jarní čas, kdy rozkvětají. Množství květů nejrůznějších barev je obrovské, od bílých a bledě růžových pod mavě krvavé, s bohatou stupnici od stínu červené a žluté od světle slámových přes žloutkově žluté po temně šafránové. Vysí jednotlivě i v chomáčích po třech, po pěti nebo v celých květenstvích na jediné větvy. Souvislý porost rododendronů končí ve výši 3,5 tisíce metrů, ale jednotlivé keře nalézáme podstatně výše na čtyřmi tisíce, ba dokonce i v pěti tisících metrů. Na čtyřmi tisíci metrů vstupujeme však do oblasti vysokohorských luk a polan. Stálá lidská sídliště již zůstala pod námi. Kolem dokola, přímo nad hlavami, tyčí se štíty pokryté v horních partích ledem. Jsou vysokého pásma, dosahující již výšky přes 6000 metrů. Tak je tomu nahoře. Ale na úpatí, na smaragdové zelení trav, se široce rozkládá koberec horských květů. Několik set druhů květoucích rostlin nachází životní podmínky až po hranici věčného sněhu, ba i výše na ledovcových morénách, úplně zbavených sněhu palčivým letním sluncem. Hlavní tón tamnější květeny udávají četné druhy primulí a máků, skálniček, anemón a pryskyřníků. Do oblasti horských lučin sestupují již ledovce. Hranice věčného sněhu leží sice na jižních svazích Himaláje ve výši od 5000 do 6000 metrů. Ale dlouhé ledové splazy stékají i o tisíc, i více metrů hlouběji, vroubeny mohutnými valy okrajových morén. Ledovce jsou jedinou částí Himaláje, která nedosahuje gigantických rozměrů. Slunce tady na 28. stupni šířky praží neobyčejně silně a pohlcuje sníh závratnou rychlostí. Proto přes velké letní deště dosahují největší ledovce maximálně délky 30 km. Je to ledovec Gangotri v Karhválu. 25 kilometrů, což je ledovec Zemu v Sikimu, respektive 20 kilometrů ledovec Jalung v Sikimu. Není to mnoho, jak uvidíme dále, ve srovnání s ledovci v Karakorumu. Himalajský ledovec je v dolních částech v délce mnoha kilometrů úplně zakryt morénovou sutí, která chrání led před teplem slunečních paprsků, konzervuje jej a umožňuje mu delší trvání v oblastech poměrně nízkých. Ledovce už nás zavádějí do světa otřesné hrůzy a nespoutané činnosti přírodních sil. Ze skalních stěn neustále řmí laviny. Řeky ledu stékají hrozivě rozrvanými stržemi a nad nimi se tyčí tisíce metrů skal a sněžných srázů, téměř svislé stěny, komíny a žleby, v ledu cizelovaná brnění nebetičných hřebenů, a to vše v olbřímých rozměrech. Zde stojí horoleze z tvář nejvyšším úkolům, jakého čekají na naší zemi. Podnebí a lidé Pro klima Jižní Azie jsou charakteristické větry vanoucí v určitých údobích tzv. monzuny. Podmiňují zde počasí tím, že přinášejí sídavě deště od oceánu nebo sucho a chlad z nitra kontinentu. Vláhu skýtá letní monzun. V létě dopadají sluneční paprsky téměř kolmo na povrch země a silně ohřívají rozsáhlé roviny. Masy vzduchu s řídlé působením tepla a proto lehké stoupají obrovským sloupem zůru nad nížinami Indie. Tím vzniká nad pevninou oblast nízkého tlaku která působí jako vývěva na atmosféru sousedících prostor oceánu. Vzniká vítr, takzvaný letní monzun, a ten vane několik měsíců beze změny od jeho západu. Přináší těžký a vodními parami nasycený vzduch, který naráží cestou nahory, musí vystoupit do výše a přitom se ochlazuje. Vodní páry se srážejí v mračna, a na vyprahlá údolí a úbočí se řinou přívaly deště, které se ve vysokých oblastech samozřejmě mění ve sněhové vánice. Himalajské ledovce dostávají nové zásoby. Himalaj, zvláště pak jeho jižní svahy a výše položené oblasti, mají neobyčejně hojné srážky. Za to sever od nich na tibetskou náhodní plošinu přicházejí závany letního monzumu již bez vlhkosti. Pásmo Vysokého Himaláje tedy tvoří ostrou klimatickou hranici. Území na sever od něho má klima odlišné, vystavené ustavišnému vlivu pouštního vítrozemí. Od severu tvoří podnoží Himaláje tibetská náhorní plošina, vysoká průměrně 4000 metrů. Horská údolí nikdy neklesají níže. Suché klima má vliv na smutný a pouštní ráz krajiny, ochuzené o vegetaci, tak bujně rostoucí na jihu. Naprosto převládajícím činitelem počasí jsou zde severozápadní větry, které přinášejí oblaka pouštního prachu. To ještě násobí skličující dojem těchto horských dolin. Charakteristickým znakem himálajského klimatu jsou obrovské protiklady a krajně prudké působení přírodních sil. Vychřice snadno přecházejí v uragány s rychlostí 100 až 150 km h Mrazy mohou soutěžit s polární zimou a klesají v létě na minus 25 a na podzim na minus 40 i méně. Zimní teploty nebyly dosud změřeny, protože se ještě nikdo neodvážil probít se v zimě do vysokých polov. Insolace ve zřídlem vzduchu může rozpálit skály až na 50 i více stupňů, zatímco vedle ve stínu vládne krutý mráz. Nejednou během několika minut může náhlá změna počasí se přenést na člověka z parného léta do mrazivé zimy. Jak jsme se zmínili, jsou jižní Himalajská předhoří a údolí dosti hustě osídlena. Lidské osady jsou nevelké zhluky domů, ale ty nejsou od sebe příliš vzdáleny. Neleží z pravidla výše než 3,5 tisíce metrů, ale výjimečně, jako například Pangš Boč He nebo Kum v oblasti Iveristu i ve výši přes 4 tisíce metrů. Na touto hranici existují z pravidla ještě osady, obydlené pouze sezóně přes léto, pastevci neboť vedle země je široce rozvinut chov ovcí, kos a jaků. A v mnoha krajích vede značná část obyvatelstva vlastně kočovnický život. Zimu tráví ve svých stálejích, níže položených bydlištích a na léto se stěhuje s celým majetkem do oblasti horských luk, kde pase svá stáda. Kmeny a rody obývající oblazy Máláje byly z etnologického hlediska celkem málo proskoumány jsou velmi početné, nejrůznějšího původu a mluví mnoha odlišnými nářečími nebo podřečími. Jejich podrobný výčet překračuje naše možnosti. Všeobecně můžeme říci, že jižní předhoří obývají národy, které byly pod vlivem indické kultury a bráhamánského náboženství. Vysoký Himálaj sám, stejně jako oblast související s ním přímo na severu, je sídlem kmenů původem mongolského. Jejich náboženstvím je buddhismus a ve své lámaistické podobě a jazykem tibetská nářečí. Konečně v západním Himaláji a Karakorumu v Kašmíru se setkáváme s obyvatelstvem mohamedánským, Původů nescela spolehlivě určeného, na něž působily kulturní vlivy muslimského Pákistánu. V kapitole třetí najde čtenář v podrobnosti o kmenech, které hrály vynikající úlohu při dobytí Himaláje. Byly to gorkové, hunzové a zvláště šarpové. Tady musím upozornit, že dnes se kmen nazývá šerpové, ale pro jednoduchost budu číst tak, jak to jak to autor napsal, tedy Šarpové. Himaláj zasahuje do území několika států. Postupujeme-li od západu, leží pro jeho jižní svahy postupně v Pákistánu, Kašmíru, rozdělném prozatímní demarkační čaru mezi Pakistán a Indií, v Indii, Nepálu, Sikimu, tvořícímu nyní součást Indické unie, v Bútánu, jakož i k indickému Ásamu až na západní kašmírský úsek patří celá severní strana Himaláje Tibetu a severní svahy Karakorumu čínskému Turkestánu. Hropisné rozdělení Himaláje. Vodní systém charakteristicky pro Himaláje, o něm jsme již psali, tvoří přirozené dělítko hlavního pásma na jednotlivé řetězy a horské skupiny s četnými průrvami řek. Ze zeměpisného hlediska bylo by nejsprávnější užít pro dělení Himaláje pouze tohoto přirozeného dělítka. Poznání jednotlivých oblastí těchto hor a přístup do nich byly, a většinou ještě pořád jsou, podmíněny, podmíněny jejich politickou příslušností. Takže právě ona je doposud nejdůležitějším dělítkem. Nejvšeobecněji přijaté dělení jehož autorem je švýcarský badatel Marcel Kurs, rozlišuje šest hlavních částí Himaláje, nestejných svou velikostí a svým významem. I když se zdá, že toto dělení je někdy dosti umělé, musíme se s ním smířit. Od západu k východu proto nacházíme postupně. Za prvé západní kašmírsko panžábský Himaláj, za druhé garhválský Himaláj, nazývaný také Kumaunský Himalaj, za třetí Střední Nepálský Himalaj, za čtvrté Sikimský Himalaj, za páté Butánský Himalaj a za šesté Východní Himalaj. Protože na zevrubný geografický popis Himalaje není místo, pokusíme se uvést základní data, která čtenářům pomohou vyznat se v rozmístění důležitých horských skupin. Tedy za prvé. Západní kašmírsko panžábský Himalaj se rozkládá mezi údolím řek Indus na západě a Satleč, anglicky Satlej, od východu, v délce asi 650 km. Hlavní hřeben v tomto úseku tvoří nepřerušovaný řetěz a výjimečně, na rozdíl od zbývajících částí Vysokého Himaláje, je rozvodím. Za to pásmo Zangskár je silně členité a přerušované údolími řek. Ve svých dvou západních třetinách leží tento Himalaj nad, na území Kašmírském, a to převážně na terénu kontrolovaném Indií. Pouze západní a severní ú, úbočí Nangá Parbatu leží v pásmu pákistánském. Dále na východ, v délce asi 150 kilometrů, probíhá pohřebení hlavního pásma hranice Panžábsko-Tibetská, která nakonec odbočuje k severu do pásma Zangskár a po něm vede až ze řece Satleji. Vysoký Himálaj začíná v ohobí Indu i hned obrovskou výškou. Je to skupina Nanga Parmat Bar Parvatu, tato hora měří 8125 metrů. Protože údolí řeky má na tomto území málo přes 1000 metrů nadmořské eh, výšky, relativní výška Nangá Parbatu je 7000 metrů a musíme ji prohlásit za nejvyšší horu na světě. Masiv této hory je tím impozantnější, že je úplně izolovaný, neboť hřeben k východu silně klesá a dosahuje zřídka kdy 6000 metrů až o 200 km dále činí krásná skupina Nun Kun, jinak Sermer s horami Nun 7135 metrů a Kun 7085 metrů. Ostatní partie západního je vyšší hory již nemají. U západního konce Zangskaru skupina Shila dosahuje 7025 metrů a Leopargial posledně významnější hora před průvorou Sadleže má jenom 6770 metrů. Tato část Himalaje je hojně navštěvovaná a uvedené hory až na Leopargial jsou již Za druhé, Garválský Himalaj neboli kumuánský Himalaj se táhne v délce 300 km mezi řekami Satleč na západě a Kálí na východě. Vedle vysokého Himaláje vyniká po celé této délce ve velmi výrazně utvářené pásmo Zangskár a vlastně ono tvoří rozvodí i hranici indicko-tibetskou. Vysoký Himaláj leží tedy v celý v oblasti tzv. spojených provincií Almory, Garhválu a Tehry Garhválu a je součástí Indické unie. Průrvy řek rozdělují vysoký Himalaj na čtyři horské skupiny. Mezi Satlečem a Bhágíradhí leží poměrně málo proskoumaná, ale i méně vysoká skupina Bandarpůč. Její nejvyšší hora, 6315 metrů, s podivným názvem, ten podivný název je a znamená to opičí ocas. Tak ta byla dobyta až po několika nezdařených pokusech měří 6315 metrů. Mezi údolími Bhagiratí od západu a Alaghananda z východní strany nad ledovcem Gangotri a jeho přítoky leží překrásná horská krajina. Tento ledovec, nejvyšší v Himáláji, dosahuje délky asi 30 km. Tyčí se zde nádherné hory jako Kedarnát 6940 metrů, Satopant 7075 metrů a čtyřvrcholová Čaukamba 7138 a 7068 metrů a kromě toho dlouhá řada šestitisícovek s prosluným nedostupným Nil Kantem, vysokým 6596 metrů, který již odrazil šest útoků vynikajících horolezců. Na východ od Alkarhandy, k údolí řeky Góry, se táhne nejmohutnější skupina v tomto úseku Himáláje, Nanda Se skupuje tyto nejznámější hory, Nandá dévi 7815 metrů východní Nanda Devi 7434 metrů, Trishul 7120 metrů, Dunagiri 7066 metrů a nanda Kód 6861 metrů. Tato krajina patří k nejlépe proskoumaným a všechny vyjmenované hory už byly slezeny. Za to čeká na horolce nádherná krajina v okolí lidovce Milam, severovýchodní části této horské skupiny s vrcholy Trisuli 7074 metrů, Hardeol 7151 metrů a nepojmenovanou horou vysokou 7035 metrů. Rovněž nedotčené jsou krásné skální pyramidy severový, severním orámováním bazénu Nandá Kalanka 6935 metrů Changbang 6864 metrů. Konečně čtvrtou skupinu na východ údolí Góry tvoří hřeben Panččuli, který je vysoký 6904 metrů. Spojovací článek mezi Vysokým Himalajem a pásmem Zangskar. Toto pásmo má své nejvýznamnější hory na území Garválu. Zvlášť krásných forem nabývá v krajině na severozápad od skupiny nandá kde se postupně týčí Makut Park Parbat 7242 metrů a druhý vrchol 7130 metrů, Abigamin 7355 metrů, Kamet 7755 metrů a Manapík 7272 metrů. Jsou to nejvyšší výšky v celém Sankskáru až na vrch, nižší vrcholek Makut Parbatu, jsou všechny již dobyty. Celkem za to je, kromě Sikimského, Himalaj Garválský nejlépe proskoumán a do velké míry horolezecky exploatován díky snadné přístupnosti těchto hor, jak z hlediska turistického, tak i politického. Třetí. Střední nepálský Himalaj vytváří nejdelší hřeben celého pásma, a je dlouhý asi 800 kilometrů. Sahá od průvry řeky Kálí na západě k průsmichu Čabukla vysokém 6150 metrů na východě. Velkou většinou leží na území Nepálu a pouze v jedné třetině východní běží po jeho hlavním hřebení hranice nepálsko-tibetská. Je to nejmohutnější partie himálajského pásma. Stačí, když upozorníme, že právě zde se tyčí 8 z 10 8000, včetně nejvyššího hory světa. Nepálský Himálaj se dělí na tři úseky, podle tří hlavních řek, které tento řetěz odvodňují: Karnáli, Gandakí a kosí. Úsek Karnáli je nejdelší nebo i tato řeka má nejvíce rozvětvené prameny. Mezi řekami Karnáli na západě a Humla Karnály na východě je uzavřena mohutně rozvětvená horská skupina s masívy Api 7132 metrů, Nampa 6755 metrů a Saipal 7032 m). Tady se právě s Vysokým Himalájem spojuje i detiv. Definitivně končí spojuje i definitivně končí pásmo Zangskár. Na východ od Humla Karnálí až k průvěr Tulibery táhne se dlouhý řetěz málo známých, ale i méně význačných hor. Za to mezi Tulibery a Krishna Gandakí vypíná se obrovská a nádherná skupina Dawaligiri. Ta je vysoká 8172 metrů. Kromě hlavní hory která byla známá již v roce 1818 18, 18, a po 30 let platila za nejvyšší horu světa, bylo zde naměřeno mnoho dalších sedmi tisícovek. Daugaligiri Daugali Dhaulagiri Himal 2 7750 Dhaulagiri Himal 3 7700 4, 7639 9 metrů, 5, 7585 metrů, dále pak Čuren Himal 7060 metrů, punta Hinčuli, 7230 metrů a Sauvala, 7175 metrů. Slezena byla jedině Punta Hinčuli, zatímco Dhaulagiri da, da, byl cílem několika Mimo, mimochodem nezdařených, zarputilých násporů horolesců různých národností. Opět poznámka moje. Dneska je už Dhaula Gýry slezena jako ostatně několikrát, jako všechny osmi tisícovky. Úsek Gandaki je rovněž rozdělen hlavními prameny této řeky. Mezi Krishna Gandaki od západu a Marsiandy od východu dobinuje obrovský masiv Anapurná, jehož hlavní vrcholek měří 8078 metrů. Byla to první osmitisícovka, na ní stanula lidská noha. Další měří postupně směrem k východu. Anapurná 2, 7930 metrů, 3, 7577 metrů, 4, 7524 metrů. V jižním hřebení upoutává pozornost skalní jehla, mačaby Karčaré, 6998 metrů, mimořádně krásná a strmá. Opět moje poznámka z posledních dob. Skalní jehla Machapichare, 6998 metrů, 998, tak je dnes označena za nejkrásnější horu světa. Jdeme dál. Mezi Marsiandy a Bari Gandaký leží skupina Himalčuly s nejvyššími horami Manaslu který má také jméno Kutang. Manaslu je vysoký 8128 metrů. Dále Kutang 2 7835 metrů a Himalčuli 7864 metrů. Tato skupina byla doposud hlavní doménou činnosti japonských horolesů, korunované dosažením vrcholu teprve po čtyřech letech bojů. Mezi báry Gandaki a Trishuli Gandaki je uzavřen řetěz Gonež Himal, probíhající kolmo k hlavnímu směru himalajského systému. Jeho nejvyšší bod 7406 metrů je nepojmenovaná hora na sever od hlavního hřebene, označená topografii číslem 26. Teprve třetí pokusy o její dobití byly úspěšné. Úsek Kosi leží již ve východním Nepálu, a je také rozdělen přítoky řeky Karnálí. Průrvy Trišuli Gandaki a Son Kosí objímají velmi málo známou horskou skupinu s neobyčejně členitým řebenem. V jejím severním úseku, již v Tibetu, tyčí se jediná osmitisícovka, k ní se dosud nikdo nepřiblížil. Go Sa neboli Šišma Pangma, 8013 metrů. I ta je dobita, samozřejmě jako všechny ostatní. Mezi Songkosí a rongshan běží příšný řeben Lačpe-Kang s nejvyšším bodem 7040 metrů, dosud horolezci nenavštívený. Přesně na východ od něho, mezi Rongsharem a řekou Arun, jsou seskupeny nejmohutnější hory Nepálu. Hlavní řetěz probíhá obloukem zahnutým k severu od Gauri-Shankaru ten je vysoký 7145 metrů a Menluenge, 7181 metrů přes Cho Oyu, Další osmitisícovka měří 8189 metrů. Ngo Jumba Kang 7839 metrů, Gyachung Kang 7897 metrů, a konečně Mount Everest 8882 metry, Lodce 8501 metrů, s horou Nupce 7833 metrů ležící v postranním hřebení, Makalu 8470 metrů až k Čomolonzo, Lonzo 7797 metrů. Nepálský Himálaj končí skupinou Danguta Himal, položenou mezi řekou Arun a průsmykem Čabukla. Nejvyšší hora zde je Nupču, 7028 metrů, která se týčí nedaleko východního okraje Řevene. Nepálský Himálaj byl donedávna téměř úplně neznámý a jeho hory byly zaměřeny z Indie ze vzdálenosti přes 100 kilometrů. Nepál byl cizincům naprosto uzavřen. Od roku 1949 po revoluci a částečné demokratizaci vlády byla země otevřena a dovoluje vědeckým a výpravám vstup na své území. Stala se tak vytouženým cílem a hlavním polem činnosti horolezectví v posledních letech. Četné výpravy organizovali angličané, švýcaři, američané, francouzi, japonci, novozélandané, italové, argentinci a rakušané, vybírající si za cíl hlavně hory nejvyšší osmitisícové. Padly postupně a nápůrná roku 1950, Ivrist 1953, Cho Oju 1954, Makalu 1955, Manaslu 1956 a Lhoce ve stejném roce. Čtyřikrát byly podniknuty marné útoky nad Haulagiri. A jsme u Čtvrté, skupiny Sikymsky Himalaje, jenž má jméno po autonomní indické provincii, kde leží, je rozlohou nejmenším pásmem Himalaje. Jeho délka od průsmiku Chabukla ve výšce 6150 metrů na západě po údolí řeky Chumbi a průsmyk Tankla 4643 metry na východě nepřekračuje délku 150 km. tibetsko sikimská hranice se zde posunuje částečně na sever od hlavního hřbetu, který ostatně až na dva okrajové pilíře Jong Sang 7407 m na západě a Paun 7127 metrů na východě nemá žádné sedmitisícovky. Za to nejmohutnější hory se týčí v hřebeni, který odbočuje k jihu a tvoří hranici Nepálsko-Sikimskou. Kralu v ní nejvyšší, třetí nejvyšší hora světa, nádherná pětivrcholová Kančenjanga, vysoká 8585 metrů. Její boky zdobí četné sedmitisícovky. Od severu Twins 7350 metrů, Nepal Peak 7190 metrů, Tent Peak 7365 m metrů a Pyramid Peak 7123 metrů. Od jihu pak Talung Peak 7349 metrů, Kabru 7338 metrů, od západu Kangšbachen 7902 metry a Kump Hakarna, nazývaná dříve Janu, 7710 metrů. A konečně od východu pověstný Siniolču 6887 metrů, jehož krásu po celém světě proslavili nádherné snímky Vittoria Sely. Sikimský Himalaj patří nejen mezi nejkrásnější, ale rovněž mezi nejlépe proskoumané a nejdříve pozmané části Himalajského pásma. Na četných vrcholcích ji stanula lidská noha například Kanchenjanga, John Sang Peak, Paul Huri, Paul Hunri, Nepal Peak, Tent Peak, Kabru, Sinjolchu, ale neméně četné čekají dosud na své přemožitele. Sikim je z zemí nejpřístupnější. Leží totiž několik dní cesty od železnice, která končí v Darjeelingu. Nepochybným zatížeň, stížením horských akcí je neobyčejně vlhké podnebí této oblasti, kde činnost monzunu je nejprudší a srážky patří k nejhustším na světě. Pátý, Bhutánský Himalaj je asi 250 km dlouhý, táhne se od průsmyku Tankla na západě až k východním hranicím země. Po celé délce tvoří hlavní horský hřbet hranice mezi Bhutánem a Tibetem. Dva masivy zde převyšují všechny ostatní. Na západě Čhomol-Harý 7314 m a na východě těsně za průrvou řeky Manas Kula-Kangri se čtyřmi vrcholy, které, které měří postupně 7554 metry, 7541 m, 7531 m a 7561 m. Tato část hory vlastně neproskoumána neboť země dosud není přístupná cizincům, dokonce diplomatiští zástupci v ní nemohou pobývat nepřetržitě, nejbrž smějí pouze dojíždět ve stanovených termínech. Jediná hora slezená člověkem je Čomolhary. Šestý konečně. Východní Himála je poslední výběžkem Velkého pásma. Začíná na východní hranici Bhutánu a končí po 400 kilometrech průje Brahma Putry. Právě na tomto místě mění své tibetské jméno Gangpo za asánské jméno Dihong. Průrva řeky Subansiri dělí tuto část Himalaje na dva úseky. Hlavní hřeben úseku obloukovitě zabíhá k severu, vystupuje na tibetské území a dosahuje své největší výšky v oblasti masivu Kangdu 7090 a 7047 metrů. Východní úsek běží od průry Subansiri k severovýchodu končí v ohví Gangpo Dihong mohutným plízem hořu, hory Namcha Barva 7755 metrů, která obdobně jako Nanga Parbat na západním okraji Himaláje vyrůstá z poměrně nízko položeného údolí řeky a vypíná se nad ní 5500 metrů. Všechny vrcholky východního Himaláje bez výjimky jsou nedotčeny a horstvo samo naprosto neproskoumáno pronikly sem zatím pouze dvě přírodopisné výpravy. Kingdona Warda v letech 1924 až 1925 a znova se tam vrátil v roce 1935. Před druhou světovou válkou byl východní Himálaj součástí území Asámu, tam byla většina západního úseku a Tibetu. Měl tedy název Himalaj a sámsko tibetský V tomto úseku Himalaje není hranice dosud přesně vytýčena jsou tam proto sporná území. Zhruba se říci, že Tibetu připadá část západní oblasti po masiv Kangdu, včetně naproti tomu zbylá část západní oblasti a celá oblast východní mají být začleněny do provincie Sikan. Díky tomu by se Nanžma Barva 7755 metrů vlastně stala nejvyšší hora samostatné Číny.